Já vás moc vítám u programu Poznej se. Možná asi víte, že Ayurveda je holistická medicína, která se zaměřuje na individualitu každého člověka. Je v ní poměrně málo věcí, které můžeme generalizovat pro všechny a dát to takhle. Tohle je dobrý pro tebe. Tak to bohužel dneska docela překládá fitness společnost. Tohle je dobrý pro tebe, tohle to jídlo, to je super potravina. A takovýto počet kalorií, co jsem ti vypočítal, to bys měla jíst. V Ayurvedě je všechno individuální. Trávení, naše psychika, protože jemnohmotné tělo ovlivňuje to hrubohmotné tělo, to už víme. To, že každý jinak vypadáme, to, že někdo bude těžší a někdo bude lehčí, že někdo bude mít velké oči a někdo bude mít menší oči a někdo bude mít vysoký hlas a někdo zase hluboký hlas. To všechno koreluje se 3 dóšama. 3 dóši jsou takovým hodně stěžejním pilířem Ayurvédy. Dóši z nás dělají to, jací jsme, jak se chováme, jak trávíme, jak reagujeme, jak spíme, k čemu třeba inklinujeme v práci. A naučit se... To jsem celá já. To taky souvisí s mojí dóšou. Naučit se sám se sebou pracovat. Individuálně. Neposlouchat to, co jenom říkají ostatní, že by se mělo jíst, protože to by to nemusí dělat dobře. Tak to je prostě klíč ke všemu. Jestli vás trápí nadváha, jestli chcete zhubnout, jestli chcete přibrat, jestli vás trápí to, že špatně spíte, to, že nějaká práce určitá vám nejde, dělá vám špatně nějaký sport a proč vlastně, když je zdravý, to, že něco trávíte líp a něco trávíte hůř, to všechno poznáte tady v tom programu Poznej se. Ať řešíte cokoliv, chovat se správně sami k sobě, sami ke své vlastní dóše, je klíčem všeho. Dokonce i té psychiky, protože každá z dóš má určitá specifika i v tom psychickém nastavení, i v našem chování, v našem prožívání. Dóša prostě dělá to, jací jsme, v tom celkovém balíčku toho člověka. Co se tedy na dnešním programu dozvíte? Dozvíme se, co to vlastně je ta dóša, protože zatím je to jenom mystické slovo. Dozvíme se všechno dopodrobna o každé ze 3 dóš, o vátě, o pitě, o kafě. Dozvíme se všechno o jejich slabých stránkách, silných stránkách, o tom, jak ta dóša vypadá, jaké funkce má v našem těle na starost, protože všichni máme všechny dóši, k něčemu je potřebujeme, jenom něčeho máme každý víc a něčeho míň. Dozvíme se taky, co nám dělá a co nám nedělá dobře. Čeho bychom měli jíst míň a čeho bychom měli jíst víc, čemu bychom se opravdu měli vyhnout. Jaký lifestyle nám může dělat dobře, protože přiznejme si to, ne pro všechny je třeba běhání vhodné. A možná budou lepší možnosti, na které se můžeš vrhnout a budou dělat dobře tvému tělu. Dozvíme se, jaké třeba i ajurvédské procedury sám si doma můžete zvolit, nebo ajurvédské byliny, nebo klasická koření a i klasické české bylinky jako máta, heřmánek, meduňka a tak dále. Jsou vhodnější pro určitý typ a pro určitý typ ne. Dozvíte se hlavně, že ohledně jídla, co je pro jednoho lék, může být pro druhého jed. Takže se s tím naučíme pracovat. Co kdy v průběhu roku jíst, jak v průběhu roku a taky v průběhu života a taky v průběhu dne se nám ty dóši tak trošičku mění. Oni se mění i v rámci ženské cykličnosti, takže na to taky zabrousíme. Mrkneme se na tu věčnou otázku, jak se chovat k naší dóšické typologii, protože všichni jsme určitý konkrétní mix dóš, přičemž většinou, říkám většinou, ne zpravidla, většinou 2 dóši v nás převládají a 1 trošičku pokulhává. A jak se chovat k té dvojdóšické kombinaci? Jak vlastně vypadá? Jaké jsou tady její silné a její slabé stránky? Dozvíme se něco o takzvané přirozené a nepřirozené vykrty, čili stavu, kdy
nejsme úplně za dobře s tou naší vlastní doušickou nastavení. A čím více máme tu vykrty, tím více jsme nemocní, tím více nějakých negativních fyzických symptomů každý den potkáváme. Ať už od toho, že jsme unavení, že nás bolí hlava, že máme špatné trávení, blbou náladu, špatně usínáme, až po nějaké fakt skutečně vážnější velké věci. Co je ale dost ojedinělé tady na tom programu, je to, že se pokusíme sami sebe diagnostikovat a poznat se, protože my sami sobě jsme vlastně nejlepším diagnostikem. Dostanete balíček různých jakoby diagnostických metod. Prozkoumáme nerovnováhu na našich vlasech, pleti, nechtech, očích, jazyku. Jazyk je obrovská diagnostická mapa našeho těla. Budeme taky zkoumat naši stolici. Ayurveda je hodně věda o tom, co je v záchodě, to je strašně důležité. Zkusíme si společně rozklíčovat nějaký doušický test, takže jak k němu asi tak přistupovat. A dokonce nahlídneme i do té mystické ajurvédské pulzní diagnostiky. Na závěr dostanete balíček videí, kde budou takové rychlo první pomoci pro každou dóšu, dechové a pohybové, čili jogové kryje. Ne, že bychom si nutně zacvičili. Já chci, abyste ten balíček dostali a mohli ho použít všude. Třeba v kanceláři, na záchodě tajně, i když tam ty dechové techniky moc dělat zrovna nechceme. Že jo? Tady ten program je obrovský na množství informací. A já rozumím tomu, že když dostanete 1,5 hodiny dlouhé video, kde já v kuse mluvím, že byste potřebovali jak ve škole sedět s poznámkovým blokem, dělat si poznámky a kdo má na to čas, neli si to video přehrát po druhé, po třetí a kdo má na to čas, ruku do ohně, dejme si ruku na srdce, tak navíc ke každému tématu, ke každému videu budete mít taky takové e-booky, guide pro každou dóšu, pro každé téma, kde budou nejenom vyseknuté ty hlavní myšlenky, ale co tam bude rozepsáno, jsou ty konkrétní rady, postupy, jak se sám sobě chovat, za jakých okolností, v jaké roční době, co jíst, co nejíst a dokonce několik receptů, takových skutečně ozdravných receptů pro každou dóšu, které se ale dají úplně v pohodě užít na každodenní bázi. Čeká nás tedy celkem, já to spočítám, 11 videí, 11 dlouhých videí plných informací, které nejsou jenom teoretické, ale které jsou i praktické. Okamžitě to, co dostanete, je balíček, který můžete takhle vzít a dát ho do svého každodenního života. A to je v ajurvédě prostě hrozně důležité. Umět tu ajurvédu žít. K tomu všemu dostanete 11 e-booků, přičemž každý z těch e-booků má přibližně těch 12 stránek, zase vás nechci úplně moc zahltit. A dostanete diagnostický návod, zkusíte se poznat, zkusíte sami na sobě rozeznat nerovnováhu a pokud to budete vědět, tak už s tím budete pracovat až do konce života. To není jenom na teď, to není jenom to, že teď se chci rozklíčovat. Vy potom poznáte, že jste udělali něco nebo že se vám děje ve vašem životě něco, co vám nedělá dobře a budete vědět, jak to máte vyvážit, aby vám bylo zase fajn. Protože jenom když jsme ve stavu svasta, ve stavu rovnováhy, ale v naší vlastní rovnováze, ne v rovnováze souseda a ne v rovnováze kamarádky a manžela a fitness trenéra, tak jenom v tom stavu té rovnováhy je nám dobře na všech frontách. Takže se fakt potřebujeme poznat.